Asi se všichni shodneme, že máme ze školy spousty zážitků. A ne nutně byly všechny zrovna pozitivní. Ovšem, oproti Manze, kterou si dneska proberem, jsme měli vlastně docela lehárko. A to i my, komiksoví nerdi. Ano, jedna z největších zpráv letošního roku vám pravděpodobně neunikla. Ale pro jistotu to zopáknem. Filmové studio Sony se spolu s Disneym nepohodli a neprodloužili smlouvu na Spider-Mana v Marvel Cinematic Universe. Co to znamená? Znamená to bohužel fakt, že Tom Holland se sice bude prohánět v dalších spider-manských soulovkách, ale bohužel už bez ostatních Avengerů, Happyho či Nicka Furyho. Mrzí nás to, ovšem naděje na crossover s Venomem se nyní rapidně zvýšily. Představte si, že jste zcela obyčejný student, který chodí na střední školu a má svoje každodenní problémy. A pak vám a dalším 31 spolužákům přijde úderem půlnoci SMS-ka, která vám změní život. V ní vás totiž záhadný král informuje o skutečnosti, že hrajete jeho hru. Aniž byste o to žádali. Jmenuje se Egomanský králová hra a spočívá v úkolech, které musíte do následujících 24 hodin splnit. Jinak budete potrestáni. Ze začátku jde o primitivní, leč lehce šále úkoly. Políbit spolužačku, olíznout někomu nohu. Ale každým dalším dnem a další zprávou se požadavky zhoršují a zhoršují, až to dojde do situace, kdy jej nechcete uposlechnout. No a pak dojde na první oběti. Dvojice uškrcených žáků totiž neuposlechne úkol a jejich smrtí dává král jasně najevo, že má převahu a nejde tu o žádný žert. A tak se hlavní hrdina, Kanazawa Nobuaki, snaží spolu s nejbližšími přáteli zjistit, kdo je onen tajemný král a jestli jde o někoho z vlastní třídy. Páč zcela logicky. Musí jít o osobu, která celou třídu moc dobře zná. Rozbíhá se kolotoč emocí a zápletka, která připomíná především napínavé trailery, ve kterých jde o jediné – o čas. Příběh má skutečně velmi agresivní tempo a v momentě, kdy dojde na lámání chleba, odpočítáváte každou sekundu do splnění úkolu. Navíc je to všechno velmi slušně postaveno na psychice ne úplně nepřemýšlivých študáků. Ten, kdo se zpočátku může jevit jako kladěz, udělá pro svoji záchranu cokoliv. A nebo je naopak ochoten udělat první poslední, aby kvůli němu už nikdo jiný nezemřel. A nebo taky ne. O tom je královská hra. Dostane se postavám do hlavy a zkoumá, jak se ve výpjatých momentech zachovají. Z touhle sérií taky přichází tradiční japonská kresba, kterou jsme doposud nemohli v česky vydávaných mangách tolik vidět. A i díky tomu tahle série funguje na jedničku. Napište nám na e-mailovou adresu soutěž@krev.cz, jakou mangu právě čtete. Jeden z vás se může těšit na mangu Královská hra. Nezapomeňte do předmětu uvést soutěž Smash. Třeba vyhrajete právě vy. Tyjo, to je nějaká divná SMS-ka. No nic, budu to ignorovat a hodím to do spamu, jako každou jinou.